jako správný zaměstnanec platím samozřejmě daně. A z těch peněz teďka se budou platit takové dvě věci, kde jedna mě velmi těší a druhá mě velmi sere. Zdár, tady Staroida, vítám u dalšího videa úterního. Tentokrát už po cestě do práce. Včera tam to, co jsem točil jako staticky, tak jsem taky měl nejdřív v autě, ale nevyšlo to, jak jsem říkal, dneska už to vyjde. Můj věrný mikrofon funguje, zkouším jim mluvit nahlas, aby to pak bylo takový jako lepší. No ale to je jedno. Dneska mám přichystaný dvě věci, ono to je stejně vidět v titulku, jo. Jedno se týká teda Babiša a Čapího hnízda a druhý vepřína v Letech a toho památníku, co by se tam místo toho mohl postavit a tak. A jsou to obě dvě věci, které se dotýkají nás daňových poplatníků. Než tomu přejdu, tak mám takovou veselou historku zase s prckem po další době. Koukal jsem, jaký bude dneska počasí a vidím, že bude nějakých 26 stupňů nebo něco a říkám, ty vole, to bude vedro. A prcek se otočí na židli a říká, ty vole. No. My prostě doma tak nějak trošku prostě mluvíme, já se tomu úplně nebráním a to tak je, stejně se to ty děti dozvědějí. No. A aspoň takhle bude mít to z první ruky a bude mu to moc vysvětlit. No, ale dobrý je, že to ty nadávky a tak, že to je takový spíš, že se něco nepovede, nebo tak, že jako nenadáváme jiným lidem, že bych o někom říkal, že je dement, nebo já nevím co, nebo něco zprostšího, jo, že spíš právě řeknu ty vole, nebo sakra, že řeknu ty mírnější věci. A ještě je výhoda, že já docela nadávám anglicky, nevím, jak jsem k tomu přišel, z her počítačovej, ale prostě kolikrát spontánně řeknu jako shit, fuck, nebo madafaka a tak. Takže to, když opakuje, tak to je takový jako neškodný, no. To mu nikdo moc stejně rozumět nebude, nějaký pohoršený seniori a tak. Takže pohoda. Tak jo, ale jdem na ty hlavní témata. Já mám ty dvě témata kvůli tomu, nějak se mi to spojilo, protože mě zaujalo totiž to bylo v Respektu, o tom vepřínu v Letech, že už to je fakt na spadnutí, že už by se to mělo jakoby koupit ten vepřín, aby už se tam s tím dalo něco dělat. To mě velmi zaujalo, potěšilo, takže to je ta první, to je ta věc, která mě těší, že to budu platit ze svých daní. Asi každýho to nepotěší, ale mě jo. No a druhá věc je, to jsem se zase dočet na neovlivní.cz a jsem to pak našel na Forum 24, ale ono to je tak textově stejný, že možná to je stejný zdroj. Ohledně toho Čapího hnízda a obracení dotací a tak, ale nebudu zacházet do detailu, abych to nezaspojiloval, protože začnu těma Letama. Ten vepřín v Letech, o tom asi jakoby všichni vědějí, jo. Ten už tam funguje asi 40 let. Asi tam nenápadně nějak vzniknul po tom, co byl zrušený ten koncentrák, co tam byl. A až teďka po 20 letech toho řešení, jo, od 90. let se to začalo řešit, tak po 20 letech to spěje snad k úspěšnému řešení minimálně v tom smyslu, že se odkoupí ten vepřín. Na celou tu situaci, to je docela zajímavý, to já jsem nevěděl, takže to zmíním. Tam psali taky, že vlastně na celé tu situaci s tím koncentrákem tam vlastně upozornil nějaký americký novinář, Polanský, v 94. a napsal na to nějaký článek, že prostě Češi vyvražďovali Romy a že se chystá něco podobného nebo tak. I pak bylo ukázané, že ten článek byl jakoby v něčem jakoby lhal a tak, ale každopádně na to téma jakoby upozornil a nějak se to řešilo v americkém kongresu a na základě tohohle tlaku vlastně Češi otevřeli nějaký archivy, které se toho týkaly a fakt se ukázalo, jak to tam jakoby chodilo, jo. A tam bylo kolik asi přes 1000 Romů tam bylo, postupně tím prošlo. Asi přes 300 jich tam umřelo přímo na místě, včetně nějakých 30 dětí, které se tam přímo i narodili, takže ani z nich to nepřežilo. A dalších přes 400 Romů se odtamtud odstěhovalo do Osvětimi, kde to taky neskončilo moc pro ně dobře. Jo, takže to tam prostě reálně fungovalo a to, že Češi vyvražďovali Romy, to spíš jde o to, že prostě tam byli holt český dozorci, to tak prostě bylo. No. Stejně jako v Polsku polský dozorci a tak. No a jak to, že se to teďka pohlo? Celý to jednání. To klíčové je, prostě na základě nějakého vyjednávání, tomu se ještě dostanu, ale že vlastně ta valná hromada té společnosti, která to tam má ten vepřín, AGPI, takže vlastně schválila, že to přijmou.
Ta cena není zatím jasná, je tajná, jakoby, že ji odhalej až potom, co to podepíšou, což je podle mě super věc, super tak. Podle mě to navrhlo i přímo jakoby, ty vyjednávači za ministerstvo kultury. Protože kdyby se ta částka věděla, tak by se kolem toho strhly zase nějaký prostě populistický sračky, typu jako, že tohle máme platit a tak a kvůli cikánům, že jo. Tak to je prostě dost takový jako nepopulární. Takže teď se to pěkně schválí všechno, až pak teprve, až se to podepíše a už to bude jakoby právně závazný, tak se teprve řekne, kolik to bude. Já trochu naznačím, kolik to bude potom později. Takže to teda schválili. Proč změnili ten názor? Protože to dlouho i říkali politici, nejenom, že na to nejsou prachy, ale že prostě to blokujou ty zemědělci. A to tak jako se proslýchalo, že oni prostě chtěli za to dřív, že to prodají, ale buď za to chtěli nějaký smrtě peněz, anebo chtěli, aby stát jim za to postavil. Ty vás musím furt rovnat, no to prostě padá. Už musím koupit řádko na telefon, jakoby na navigaci. Tohle je fakt na prd. Oni chtěli, aby buď jim to zaplatilo, stát, anebo aby místo toho postavili jakoby novej takovejhle vepřín, jo, a tam je prostě kolik? 3000 prasat. Chudáci prasátka, no to je jedno, jo, i kvůli tomu, ať ten vepřín jako zdechne. A proč teda změnili názor najednou? No, jsou to dva důvody, protože v roce 2014 asi už byli nějaký lidi tím frustrovaný tím vývojem, tak tam se do toho zapojili nějaký aktivisti a neziskovky a tak, znáte to. A začali tam prostě blokovat, začali tam tábořit před tím vepřínem, když tam jezdili prostě nákladňáky, já nevím, s nějakým zbožím a tak se studovanama, tak to prostě blokovali příjezdové cesty a policisti je vždycky museli odklidit a byl to strašný oprus. Jo, ty aktivisti, to je nějaký, co to blokové, jak se to tady mám možná napsaný, jak to řeknu. Aktivisté, Združení Konexe, nevím, kdo to je, tam byl, jakoby citovali nějakýho jednoho týpka z nich. A plus tam i s nima byli aktivističtí nějaký Romové a tak, nějaký tam mluvili o jednom, který přímo jeho matka vlastně tam umřela, jeho rodina po Osvětimi a tak. Takže ty se tam do toho zapojili a prostě jim to už jako plezlo krkem. A zároveň ta Akby se jim nějak nedaří, mají nějaký ztráty a dluhy. Takže vlastně by se jim ty peníze hodili a když přímo na té valné hromadě se akcionáři ptali, co s těma penězma by se dělalo, jestli se bude teda stavět nový prasečák, takže bylo řečeno, že hlavní priorita je splacení těch pohledávek. Takže vlastně to je taky přesvědčilo o tom, aby na to kejvli. No ale velký díl na to mají určitě i ty vyjednávači jako ministerský, za ministerstvo kultury. Ale já musím zastavit, spravit si to, ale až přejdu kostky. Tak už jsem to nějak spravil, tak jedem. Mluvil jsem o tom, že teda ty vyjednávači tomu pomohli. Ono to má totiž dlouhou historii, jo, z té strany toho státu. Jo, proto i v zemědělce to je asi furt stejný. Začalo se to řešit v těch 90. letech, kde se toho chytl tehdy Tigrid a Ruml, jako ministr vnitra a kultury snad. A ty se dostali aspoň do fáze, že přesvědčili to město, aby tam postavili památník. Jo, takže ty tam dali nějakou pamětní desku, ale prostě s tím, že to teda těm Romům musí stačit, že na to ta obec nemá peníze, což se jakoby nedivím, jo. To je nějaká malá obec a postavit tam něco jakoby monumentálního, na to by měl prostě přispět stát, když to takhle tlačí. Jo. I to celý způsobil jakoby český stát, jako kdo jiný by za to mohl, jo, nebo kdo jiný by to měl financovat. Jo, ani ty Romové nebyly jako místní, ty tam byly prostě navozený. Takže tak to aspoň dopadlo takhle, ale pak se dál mluvilo o tom, to zase naznačil ten Ruml, že by se to mohlo i přímo ten vepřín jako vykoupit, protože to tam prostě znevažuje to místo a tak. A to už jakoby nestihli, protože pak se změnila vláda a tak. Pak byl Zeman, premiér, který prohlásil, že vepřín dává lidem místo, teda pracovní místa, že na to nejsou peníze, takže jako smolíček. A to samý potvrdil pak Nečas, další premiér, že prostě na to nejsou peníze. Ono jsou to stovky milionů, takže jakoby jo, je to dost peněz, no, ale vzhledem k tomu, že jsou peníze na jiný další kraviny, tak tohle je fakt jakoby bolavý, no. Teďka v té aktuální vládě se za to zasloužil hlavně Dienstbier s Hermanem. Dienstbier ten byl pak vyplonkovaný, Herman naštěstí zůstal. Naštěstí, jo. To je zase můj názor, vy si myslete, co chcete. No ale hlavně na to angažovali od začátku jednoho náměstka z ministerstva kultury, který se jmenuje, to si musím přečíst,
René, kde ho mám? René Schreier, což je nějaký týpek, který pomáhal zakládat ústav pro studium totalitních režimů a teďka si vzal za svý tohleto a je to prostě pro něj otázka osobní cti, dělá na tom denodenně a že prostě je úplně to jeho poslání, že tohle je prostě tohle ten rest státní a tuto ostudu, že musí vyřešit. A na rozdíl od těch předchozích vyjednavačů je to i dobrý vyjednavač a zároveň se sešla ta konstelace s tím, že to jakby mají ty problémy a tak. Takže tím to celé vychází a teďka ambice jsou, že v září domluví podrobnosti a než skončí ta vláda, takže podepíšou tu smlouvu. Jo, což je, jo, já mám i v titulku, že to, no i když to tam asi nemám, takže ten titulek nakonec dám, ale že to jak už teda se vykoupí ten vepřím, ono se to schválí ta smlouva, ale ty prachy, jakoby to dokončení toho obchodu bude muset dělat další vláda. Jo. Tak snad prostě ta další vláda nebudou takový ty zmrdí, jakože to prostě řeknou, je, my to neuděláme, nebo něco. Za prvý porušíme smlouvu a za druhý prostě ještě si necháme tuhle ostudu na hrbu. No, no a ještě se nám podařilo, kolik jde teda. Minimálně to bude kolem 200 milionů určitě, jo, si myslím. Protože to Akbim má, je 100 milionů ve ztrátě a má dalších 80 mega pohledávek. Takže jestli jakoby jsou trošku chytrý, tak minimálně tohle chtějí zaplácnout a ještě na tom něco vydělat. Takže takových 200 milionů, no, takže to by muselo jít ze státního rozpočtu. Ale mě osobně to nevadí, tohle bych se radostí zaplatil. Nebo jako svůj díl, jako daňový poplatník, takže doufám, že to vyjde. Tady jdem k té druhé části, což je teda o našem milém Andrejovi, a Čapím hnízdě, jakoby o co jde vůbec nemusím říkat, samozřejmě, protože to všichni víte, já natočil o tom Standa a otočil o tom i Pavel a tak, no a takže prostě policajti samozřejmě požádali poslaneckou sněmovnu, aby vydali Faltýnka a Babiše. Co možná řeknu, v této situaci to suprově se vyjádřil ten marketingový guru Jaroš, nevím, jestli ho znáte úplně, ale on byl v DVTV a dělal ty reklamy pro Vodafone a tak. No a on má jako prořízlou pusu a tak, je to dobrý. A zajímavý je, že on docela Babiše v těch dřívějších rozhovorech tak jakoby nekritizoval a byl tak s ním v pohodě. A teď ve svým nějakým facebookovým příspěvku se fakt do něj opřel, včetně nějakých jakoby peprných výrazů a tak. Takže určitě doporučuju, link je v popisku, já jsem to sdílel na své osobní stránce, aby se to dostalo víc lidem i v mém okolí. Kdyby tam někdo volil Babiše, tak aby si to přečet. Takže na to určitě mrkněte. Jo, je to přesně o tom, jo, že ty Babišovy mlžičky kolem. A hlavně, že taky oni říkali, že za prvý, že tam nebyly žádný problémy s tím. No prostě ty lži kolem toho, co bylo, to se dá najít i na dalších webech, jakoby, co všechno kolem toho lhal, prostě Babiš a tak. Aha. No ale tam je ta feature tohodle je, že když existuje takovýhle vážný podezření na tenhle podvod dotační, tak v tu chvíli Evropská unie může chtít zpátky ty dotace. A jakoby asi docela pravděpodobností bude chtít, protože proč by ne. Jo, když bylo podezření Evropa Severozápad, tak tam to taky už jakoby chtějí zpátky a přitom tam došlo zatím k jedinému rozsudku. A tohle taky vypadá dost jako loženě a vážně, takže může chtít Evropská unie ty dotace zpátky, protože tam stačí vážný podezření. Jo. Jsou ty pravidla docela přísný, což je určitě dobře, protože jde o miliardy. Četl jsem to teda na neovlivní.cz, pak jsem to viděl na tom Forum 24, tam na tom neovlivní.cz tam bylo napsané, že se jí ptali jakoby v Evropské komisi na DG Regio jakoby nějaký jejich názor, ty se k tomu odmítli vyjádřit. Takže tam vyvozujou jenom z toho, co se dělo kolem toho Evropa Severozápad. Tam se vraceli miliardy. No ale já jsem to teda dál zkoumal, protože ono to je zajímavý, jakoby kdo teda má vracet ty dotace, že jo? Protože samozřejmě to postrál Babiš. Takže by to měl asi vrátit von, že jo? Ale ono to je tak. Asi jsem si to takhle dovodil, jo? Já jsem se trochu v těch strukturálních fondech pohyboval jednu dobu, ale přesně nevím. Ale ono je to tak, že vlastně Evropská unie posílá ty dotace zpětně, ale český rozpočet to jakoby posílá dřív, jo? Takže vlastně stát dal ty dotace Babišovi, a státu dali ty peníze Evropská unie, že jo. Takže když to Evropská unie chce zpátky, tak to bude chtít po státu, a ne po Babišovi. A je na státu, aby se to vyřešil. Tohle je podle mě zase dobrý princip,
protože prostě to nutí k tomu, aby ty státy si to kontrolovaly, aby si nad tím zavedly ty kontrolní mechanismy, v čemž samozřejmě jsme selhali na více místech, ale jiný státy v tom selhávají a vrací dotace, jo, to zase nejsme úplný pruseráři. Jo, ale klasický příklad toho ROP Severozápad. Takže těch 50 mega dotací se s velkou pravděpodobností bude vracet a bude to vracet stát, takže to budeme platit my. A je jedno, že Babiš těch 50 milionů poslal na charitu, čili své nadaci, jo, aby jakoby to takhle PR-kově zaplácnul, ale prostě jde o těch 50 mega a navíc ještě můžeme dostat pokutu za to, jo. Kromě toho vracení dotací, třeba když Ostrava měla vracet dotace, tak vlastně byla vyměřená pokuta, jakoby, ale to myslím dával přímo Český audit potom. Jo, ale že tam jsou k tomu i pokuty a ty můžou být klidně ve výši tý celý dotace, jo, takže to klidně může být i 100 mega. Takže tak, takže díky těmhle těm jakoby špekulacím budeme mít prostě hajzla premiéra a ještě budeme to takhle doplácet, jo. A mimo jiné, kromě toho, že teda je tam tohle pokuta, tak ještě Česká republika třeba čelí pokutě 20 milionů kvůli Faltýnkovi, protože on vlastně působí, že jo, v představenstvu Agrofertu a zároveň byl členem dozorčí rady nějakého státního fondu infrastruktury, který přiděluje dotace. Takže střet zájmu a za to prostě taky už se řeší teďka pokuta 20 milionů od Evropské komise vůči České republice. Tak jo, to by bylo všechno, dneska to taky kratší asi. Mám 18 minut s tím, že jsem tam ještě dlouho, mám nějaký prostřihy, takže to bude mín. Napište mi, co si o tom myslíte, jak se těšíte, až z vašich daní se bude platit Čapí hnízdo. A uvidíme, co bude, co natočíme zítra. Já už zase mám nějaký témata. Uvidíme, co natočíme zítra. Já už mám nějaký témata zase takový jakoby v hledáčku. Tak uvidíme, jak to dopadne. Tohle snad spíchnu nějak rychle, protože mám nějaký povinnosti ještě. A tak, ale to vás asi nezajímá. No. Takže jo, pokud se vám líbilo, choďte like. Pokud to je první video, který ode mě vidíte, že jste to našli nějak přes nějaký klíčový slova, tak mrkněte na další videa a dejte odběr. Netočím vždycky v autě, dneska zase jo, včera jsem netočil, o víkendu netočím a tak. A jo, to bude všechno. Jo, ale ty tady budu stát, tak jsem mohl pokecat, no a stejně tady to má jak blázen. Tak to udělám. Ne, taky nic nevidět. Tak čau.